Tady máme jako hosta Jakuba alias Kubátka. Ahoj, zdravím. Tak představ nám vůbec album. Co tě to vůbec vedlo k tomu vydat po dlouhé době album? Taky se sám sebe ptám, protože mi to trvalo asi 2 roky. Když jsem ty tracky sázel, já nevím, jestli jsem dělal třeba 3 tracky jako za měsíc, ale v poslední době se k tomu dostanu, jako jsem rád, že udělám 1 track za 3 měsíce. Takže energie trošku ubývá, ale... Berou jí děti, nebo? Asi je to prostě toho změnu toho životního stylu. Mám 2 děti, mám 2 holky malý a ty si zaslouží víc času a pozornosti, takže produkce je trošku stranou. Ale furt se tomu snažím věnovat, když mám chuť a energii. Takže se mi podařilo dokončit 8 nových věcí, které jsem teda dal do nového albu Pavlova, který vyšel teďkon 1. května. Všude se ho můžou lidi poslechnout. A tak to jsme slyšeli úvodní skladbu Pavlova. Jak tě napadl vůbec Petr Pavel? No pamatuju, že jsem slyšel ten jeho novoroční projev a
jako nebyl zas tak silný, ale některý pasáže mi přišly docela fajn a tady, když tam začal mluvit o těch mladých lidech, tak jsem si na to nějak vzpomněl tenhle rok a řekl jsem si, že by to bylo docela dobrý vysemplovat. No, no a co nás čeká dál? Další skladba? A teď si upřímně nepamatuju úplně tracklist, takže možná, že mi to připomeneš, co je dvojka. Vidíš to ještě tak tamhle, nebo roll down? Jo, roll down the window and press the pedal. Jo, taková energičtější věc, rovná, myslím, že je tam 130 BPM, takže taková svižnější houseovka, no. A mám pocit, že jsem tam i nahrál nějaký vokály sám, takový ty vokální hooky. Už to nesampluju a už se snažím to vždycky zkusit naspívat sám, trošku zmodulovat. Takže co tam slyšíte, tak je to asi můj hlas. A cože tě to zase přivedlo k rovným beatům? No něco z toho je rovný, ale řekl bych, že je to takový jako breakbeat, je to pomalejší, není tam nic snad drumbejzovýho, ale je to taková něco mezi breakbeatem a housem, no, většina těch tracků. Takový tempo mi tykon sedělo víc, no. Tak jo, tak si to poslechneme a pak budeme dál pokračovat. Jo. Inklubátor. Dnešním hostem je Jakub aka Kubátko. Vlastně, kolik už máš za sebou jako album, jako alb? Já bych řekl, že tak
Já nevím, 7-8 let, jestli to bude 7-8. Já jsem ještě vydával nějaký soundtracky ke hrám, tak to úplně nepočítám, ale myslím, že to bude tak 7-8 alt, no. Hmm. S tím, že teda ten jeden soundtrack k jedné hře právě jsem vydal minulej rok, mám pocit. Takže to mě taky trošku jako vystrahovalo od vlastní produkce, protože to bylo, mám pocit, že 14 tracků, tak je jako docela dost. Hmm. A vlastně my jsme to tady nakousli, než když jsi přišel, od jaký doby vůbec skládáš muziku? Protože to je vlastně, jsme nakousli, že jsi vlastně už byl někde v inkubátoru v londýnský. No, to už je hrozně dlouho. Já už jsem začal v roce... Takže vlastně jsi takový pamětník. Teď, když vypadáš furt mladě, tak já mám furt pocit, jako... Jako já jsem začal dělat v roce 2000, jo, ale kdy vznikla třeba Pevnost boja, která se tak nějak jako pronesla do toho Rádia 1, já nevím, jestli to mohl být třeba rok 2004, nebo možná až 2007, jako něco takového. Ale zase třeba jsem teďko měl od Rádia 1 pauzu, jako já jsem tady naposled byl v roce 2017 snad naposled, takže taky trvalo nějakou dobu. Jasně, jasně. A tak mě mezi tím si říkal, že rodinka a takovýhle věci, takže to... No a jak jsi třeba tvořil obal na to? No to jsem v podstatě nevěděl. Zadání znělo jako nakreslit Pavlovu a do toho trošku zakomponovat našeho prezidenta a zadal jsem to Rudolfovi Matějčkovi Rudbojovi, který tady taky vysílá na rádi jednou Shadowbox a ten přišel tady s tím docela vtipným obalem. Takže si to vygooglujte, protože je fakt dobrý. A co nás čeká dalšího? Další skladba je Confidently Beautiful, taky se to pohybuje na takový úrovni breakbeatu, takový trošku zlomený, hodně basu, zase vokální hooky. Takže příjemný poslech. No.
dozněla další skladba od Jakuba alias Kubátka. Posloucháte pořad Inklubátor a co posloucháš teďkon? Jako, jak z české tvorby nebo i ze zahraniční? Co bys doporučil posluchačům? Jo, to si mě trošku teda zaskočil a teďkon se budu snažit vylovit něco z poslední doby, co mě zaujalo. A vlastně jsme se tady bavili, že Bad Focus mě baví. Český producent. A teď mě napadla třeba poslední deska JAR, tak já už teda nevím, jak je stará, ale myslím si, že není asi... Asi není moc stará, protože dostali teďko Anděla za no, ní. No právě. Já, tak nebude. Rok, no. No. Tak to mě jaké hodně bavilo. No, možná mě mi pak ještě něco napadne, ale z té zahraniční tvorby já se musím přiznat, se vracím jako s klasikám, jako to, co mě bavilo před 10 lety, takže to taky furt tak nějak recykluju. Takže jsi s nic neobjevil. Asi jo, ale teďkon si opravdu teda nespomenu, musel bych se podívat do svého playlistu nějakého. No tak před námi je další skladba. Vůbec měl jsi nějaký hosty, nebo jsi to dělal sám jako celý? No, to je asi taková zajímavost tady z toho alba, protože dřív jsem se snažil docela ty hosty zvát. V podstatě předchozí deska, která se jmenovala Rutina, tak tam jsem se zase snažil sám zpívat. A tady ta deska je zase zvláštní tím, že jsou ty skladby bez vokálů, jsou tam jenom nějaký vokální útržky a jenom poslední skladba Už nejsme nic, která je v podstatě přespívaná z desky Krasohled, která vyšla v roce 2012 snad. Já to už rád. No, na který dřív zpíval Šampon, tak toho jsem se teďkon snažil přesvědčit, aby mi to přespíval Šampon, který má svůj projekt Prodavač a ještě dřív zpíval ve Sporto. A načež on teda klasicky mě vyignoroval, takže jsem se v podstatě dokopal k tomu to přespívat sám, takže jako poslední skladba má moje vokály, ale jinak je to v podstatě instrumentální album. Takže bez hostů. Na skladbě Mojo, která je šestá, to si pak připomenu, tak tam mám jednoho hosta, to je můj kamarád z Koreje, Jo Jong-hyun, a ten teda tam nahrál elektrickou kytaru. Toho si by i používal na nějaký ty kdysi ano, tracky. Jo, vlastně ty dva tracky, co mi dřív vešly na Hospital Records, tak on tam právě nahrával tu kytaru, takže jo. S tím jsem ještě v kontaktu v podstatě. A vydáváš ještě takhle vůbec na cizích značkách, nebo? Já musím se přiznat, že... Nebo už je tam lenost to posílat, nebo? Lenost asi úplně ne, ale je těžký vyselektovat nějaký ty labely, které může vyhovat tady ten styl hudby, protože já jak jsem se zase trošku nezařadil, jako teďko nedělám ty drumbassové skladby, na house je to moc rychlý, na breakbeat je to moc, nevím, není to úplně jako breakbeatový, není to ten klasický breakbeat, kdy je hrozně těžký vyselektovat ty labely, takže mi v podstatě nezbývá, než si to vydávat sám, nebo příště se porohlíznou někdo možná po nějakých domácích nebo slovenských labelech. Možná, že tam by to mohlo být. No, nevím. A v podstatě teď jsem se uchýlil k tomu zase vydat sám. Tak jo, tak před námi je další skladba, jestli chceš nějak As in the Cornfields je to nejpomalejší skladba z celého alba. Tak jo, tak příjemný poslech.
Zrovna jsme se tady bavili o klubech a jakož to je inklubátor, tak kam chodíš do klubů anebo vůbec byl jsi na něčem a... Já musím říct, že potom... A nebo vůbec hraješ někde? Já jsem hrál asi naposled před 2 rokama v Karlových Varech na festivalu, ale od té doby jsem hrál někde. Vždycky jsem v létě minulý léto jsem byl měsíc v Americe, takže jsem jako úplně to léto promrhal. Někde jinde. Nebo nepromrhal, ale byl jsem někde jinde. A jinak jako do klubu teďko nechodím, no. Naposledy jsem byl taky jako dávno, ještě než jsem měl děti, no. Jako jsem byl naposledy v Roxy na Finkovi asi a v Lanugo v Jazz Doku. Takže nechodíš moc. Nechodím, i když bych rád, jako třeba na to Lanugo, to mám furt v lásce, to kapelu mám moc rád a to bych rád třeba se zašel, no. To možná...
A co to třeba remix? Neskoušel jsi? Tekon jsem jim to vůbec jako nenabízel, ale v podstatě bych asi mohl, třeba tyko mě napadla vlastně česká kapela z poslední doby Hard to Frame, která mě teda hodně baví, to je jejich poslední album, taky bylo v nějakých tam nominací na Anděli, takže to se mi hodně líbilo, no. To má takový influence z drum bassu. A nenabízel jsi jim remix? Ne, ale ptal jsem se právě i jejich zpěvačky, jestli by mi naspívala něco tady na album, ale ona zrovna taky byla někde v Jižní Americe, odcestovala, takže... Z toho padlo. Takže z toho padlo, no. Možná, že na nějaký další skladbě, tomu bych se nebránil vůbec. No a před námi je ta skladba, kde máš toho hosta, Mojo. Jo, takže tady ten Jo Jong-hyun, který hrál na elektrickou kytaru tady do skladby Mojo. Tak jo, tak si ji poslechneme. Inklubátor, my se pomalu už chýlíme ke konci, teda ne úplně k závěru, a já se tě zeptám, změnila se vůbec tvá produkce, jako myslím, na čem pracuješ od dob, co jsi začal dělat muziku?
Myslíš jako software? No, software. Jo, jo. No, já jsem začal na Reasonu, ve kterém dělám teda doteďka. Měl jsem maličkou pauzu, když jsem začal dělat v Abletonu. Ale musím říct, ten Ableton mi úplně nevyhovuje, nevím, asi to byla síla zvyku, jako pár chvíle jsem v tom udělal, ale nevyhovuje mi moc vizuálně, přijme nějaký smutný, šedivý, černý. A ten Reason je takový prostě barevný, všechno to jako vypadá hezky, takže je to člověka přijde jako trochu víc inspiruje a hlavně jsou tam jako všechny ty pluginy zabudovaný, takže neřeším nějaký VSTčka, že se to otevře v nějakým malým okýnku a pak tam něco někde jako klikám, ale takový jako příjemný v tom Reasonu dělat, no a to mám hrozně rád. Ten software se jako posunul hrozně za tu dobu a teďkon v podstatě z toho neodcházím, no. Jako nahrávám tam vokály, jediný jako, co tam neudělám je ten master, protože nejsem do teďka schopný udělat pořádně master svých jako tracků, takže vždycky pošlu pak tu finální skladbu Lukáši Turzovi, Brooklynovi a ten mi tam udělá ten finální zvuk, ale jinak Reason, no. Super. A kde je teda k sehnání tvoje album? Album si můžete zakoupit třeba na Bandcampu, ale jinak je na všech streamovacích platformách, takže není problém. Jo, i k poslechu. I k poslechu, ano. No a před námi je předposlední skladba z toho alba? Ta se jmenuje Unique Loot, je to taková rychlejší skladba rovná a v podstatě taková zajímavost, já jsem tam experimentoval s granulární syntézou v Reasonu, což byl takový synťák, který jsem předtím nepoužil, tak to je tam docela znát na tom zvuku. Tak jo, tak si ji poslechneme.
Inkubátor už je pomalu v závěru, protože máme 6 minut do 23. hodině. Já ti díky moc, že jsi dorazil. Poslední track vlastně jsi naspíval ty. Jo, to byla ta skladba Už nejsme nic z Krasohledu, kterou jsem přespíval, teda já. Přespíval. Díky moc, že jsi dorazil a představil si své album Pavlova. Taky děkuju moc. A doufám, že se ještě zase po čase tady setkáme zase s nějakým novým tím materiálem. Jo, rád s něčím přijdu zase. A poklábosíme, kolik kdo má dětí. To. Těším se na to. A vůbec i o hudbě. No a poslední track, který vám nabídnu, zase je od Daniela Nejbra a skladba The Music. Mějte se fajn, od mikrofonu Rádio 1 se loučí Karel Kropáček a poslouchejte Rádio 1 a zase někdy v pořadu Inkubátor. Díky, ahoj. Tak jo, mějte se, dnešním hostem byl Kubátko. A tohle je Daniel Neighbor, The Music. Čau, čau.